Tak já jsem, já už jsem připoután, já už jsem připoután. Já furt nevím máš čím. Já furt nevím čím. Tak to máš pás, vole, zárdám, ne? Který si ničeho nepřipoutám. Opa, že jo! Musíme jdou! Musíme jdou, jedem! Počkej, Pípek, vole, jede za náma. Jeď, pičo. Jeď, pičo. Jeď, to máš červenka. On jede taky, bo. Jem! Tak se nevím, kdyby jel taky, vole. Co? 120! A já píče, prde, nejde ten pás prostřední, jeďo. Ser na to. Jako profit, to je jako teď hasíme, pás, nemáme čas na pásání. Ne, dobrovojme! Hasíme, hasíme! Hasíme! Bude to na, YouTube. Boží benzínka! Tady je zapíraj, tady to máš pázové přestva, víš? Jo, ne, ty pičo, vole. To je jako pás přestva. Jedou dál, jedou dál. To je to žabárna, vole. Ale aby to nebyla žvěna. Ještě kousek, vole. To nejde. Ještě kousek. Počkej, já chci mít ty plíkačky, vole. Hej, já to nedám, ještě kousek. Hej, to je žabárna. Jedou rychle ale, že? Jedou bez vody, určitě. Já budu taky plikat. Že kurva zapomněli. Nej nitro, nitro! Kurva zapomněli jsme vody. Počkej, jak ty blesky, že? Co? Jak ty blesky, vole. To je žabárna, vole. To už nic není žabárna. Já taky blikám, já taky blikám! Jdem hasit, vole. Jedu, kurva, jedem! Hasičí Mercedes, hasičí Mercedes. Kurva, ti mi ujíždí, já ty vole, to je honička. 120! Jdem, hasíme. Máme zpoždění, nezastavujem! Co? Musíš zabočit, jo?